ten zájem těch fanoušků aspoň je mnohem větší, nebo je větší a větší, no, ale viděli jsme stadion, tréninkový centrum, nebo stadion a ty přilehlý hřiště, takže to taky splňuje nějaký parametry, ale kromě toho takové normální město a země, no. Vím o nějakých klubech, které hrajou v čínské lize, a vím možná o pár hráčích, co šli z Evropy do Číny, jakoby, ale že bych znal jméno nějakého čínského hráče, bych nedokázal ani vyslovit pravděpodobně.